Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Máme pátek krátce po 17. hodině. Ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová z pořadu Hovory pod lampou. A skutečně lampička tady svítí vzhledem k tomu, jaké je podivné letní, neletní počasí. Vedle mne jako vždy sedí samozřejmě Martin, prosím. Krásné odpoledne. A dnešním hostem je Jana Kateřina Benke. Katko, krásné, nebo Janičko. Krásné páteční odpoledne, Soni, Martine. A především našim posluchačům děkujeme, že jste s námi a že jste zůstali nám pořád věrní. A já doufám, že se vám dnešní vysílání bude líbit. Takže podíváme se na témata, která tady máme, ale možná, Katko, já tě trošku překvapím. My jsme o tom se nebavili, ale možná, že by mě by to zajímalo a naše hosty určitě taky, takže takovou zvědavou otázku tady mám. Ty jsi křtěná, máš dvě křestní jména, je to tak? Máš tam jméno po kmotře? Ano, jsem křtěná. Takže ano. Výborně. Ale, děkuji, ale vy jste mě, omlouvám se, zaskočila, protože já jsem totiž tady měla předtím, než začneme ty nepříjemný témata, protože toho příjemného je opravdu pomálu poslední dobou. Tak já bych chtěla říct něco příjemného. A myslím, že lidé by si měli projevovat k sobě náklonost jeden k druhému. Tím spíš, když je pro nás ten člověk blízký nebo ho máme rádi. Ano. A myslím si, že tím, že projevíme své city jeden k druhému, není projevem slabožství. Ale v dnešní době je to opravdu projevem úcty k tomu člověku. A v pondělí 1. července oslavila narozeniny jedna krásná bytůstka. Když ji potkám, tak vždycky září jako sluníčko. A tou krásnou osůbkou je tady zde přítomná Sonička. Já ti děkuju, já jsem se skoro nepoznala teda. Který z celého srdce přeju jenom a jenom to nejlepší a hlavně to zdraví.
To je v dnešní době nejdůležitější. Já děkuji moc krát, Katko. Tak už to mám zase za sebou, to řeknu, ale je to moc fajn. Já tedy moje narozeniny jsem vždycky milovala, protože začaly prázdniny. Tak nějak tak už ze stereotypu, já se vlastně těším vždycky na ty prázdniny, byť už je dávno nemám, ale tak jsem tak naformátovaná. Vlastně je to krásná doba, odjížděli jsme vždycky, když jsme byli malí na tábory, no prostě bylo to hrozně fajn, tak je to docela takový příjemný podtext k tomu datu. Jo, jinak holce se nedá nic dělat, no každý rok to přichází. Já si myslím právě, že já vlastně pořád slýchávám, jakože člověk už neslaví ty narozeniny. A myslím si, že je to škoda, protože myslím si, že člověk by měl slavit každý rok toho života, co tady může být, i když je to těžký, ale je to prostě z nějakého důvodu, je to proto, že to musí být. Mm-hmm. A to bytí je prostě krásný, takže si myslím, že bychom měli děkovat za to, že tady jsme, i když ve špatné době. Je to moc pěkné, když si lidé na vás vzpomenou a poblahopřejí vám, takže já tímto děkuji všem vám, kteří jste mě poblahopřáli, kteří jste tu chvilku, kdy jste psali SMSky anebo zprávy, tak jste byli vlastně se mnou, tak já vám hrozně moc děkuju a vůbec. A vůbec, doufám, že byla pořádná party a pořádně se to zapilo. No tak moc se nepilo, ale ano, krásná kytice no a dárky taky. Takže ano, bylo to moc pěkné a děkuju všem. A no tak vidíš, tak my se přece jenom k té politice dostaneme. Ne, já jsem se tě ptala, ještě než se tam dostaneme, tak já jsem se ptala právě na ty dvě jména. Ono je to takové symbolické, protože právě dnes vlastně je státní svátek a slavíme příchod věrozvěstů Cyrila Metoděje. Je to v podstatě kristianizace de facto pohanského obyvatelstva. A hlavně ono to přineslo i gramotnost. A protože lidé vlastně chodili na mše svaté, které byly v staroslovenštině, takže rozuměli textu a v podstatě mnoho, a tím ta česká, vlastně ten region tady byl docela známý tím, že lidé toužili se naučit číst a psát, protože ta Bible pro ně byla hodně důležitá a tím, že byla vlastně v tom rodném jazyce, tak spousta lidí právě mělo motivaci k tomu naučit se číst. Tak jenom tak na okraj, je to takové zajímavé. Ano, zítra zítra bude další státní svátek upálení mistra Jana Husa a naší autority morální, kolik zemí takovou morální autoritu má. Já si nesmírně vážím celý život toho, že on vydržel a že zůstal u pravdy. Pravda je to, co v dnešní době nám, myslím, hodně chybí a mám ten pocit, že my tady opravdu si nalháváme všechno, žijeme ve lži, je nám předkládána lež, jsou polopravdy. Jakmile je to polopravda, už to není pravda, že? Takže myslím, že ta společnost hodně trpí právě nedostatkem pravdy. Tak jenom tak na začátek právě vzhledem k té době a k těm dnům, které vlastně teď prožíváme. Je to tak. My se musíme začít vracet zpátky do historie, abychom poznali sami sebe. Protože my jsme přišli o samu sebe. Mm-hmm. A když se vezmeme úplně ty první písma, jako je třeba Bukovice, ano. A jaký má znaky a písma, čím se podobá, nebo jakýmu písmu se podobá, tak bychom si měli uvědomit, jakou duchovní hloubku to má. Mm-hmm.
Naprosto s tebou souhlasím a je fakt, že v té době vlastně tady byly takové tlaky z Vatikánu, který se také snažil pochristianizovat, ale de facto ty jeho mše, to všechno bylo prováděno v latinském jazyce, to znamená, že tomu lidé nerozuměli. No. V tom právě ten Cyril a Metoděj jsou přínosem obrovským, i když někdo má různé na to názory, ale když si o té historii doplníme znalosti, nějaké vědomosti, tak myslím, že to skutečně bylo velmi, velmi přínosné. A je fakt, jak říkáš, je potřeba si uvědomit, kde jsou naše kořeny, protože ta kontinuita s těmi našimi předky je tady násilně zpřetrhávaná. A místo, abychom si vážili toho, co vlastně všechno ten náš národ, co za ním je, když se rozhlédnete, tak vlastně úžasná civilizace, kultura, tak je touto kulturou a de facto je tímto národem opovrhováno. Tak to je velmi důležité, aby se lidé uvědomovali právě, na čem se staví, ne na nějakém balastu, ale právě na historii. Tak. A ten, kdo ji zapomene, je odsouzen si ji znovu zopakovat. Přesně a tak. A když si uvědomíme ty věci, ty události, co se děly v historii, upalování čarodějnic, my v dnešní době, v roce 24, tu historii přepisujeme místo toho, abychom ji studovali. Abychom opravdu jako do ní, abychom šli do hloubky té historie, tak ji radši přepisujeme. A učíme blbosti, což je naprosto šílený. Jako. Víš, provinění katolické církve, těch je mnoho. Včetně právě toho upalování, jak mistra Husa, tak i čarodějně a tak dále. Vždycky se najdou fanatici, psychopati, kteří se dostanou na pozice, které potom zneužívají. Je to tak, táhne se to celými dějinami. A když se podíváme, tak naše země byla na vrcholu, kdy lidé se měli dobře, kulturně to tady skvétalo. A pak přišli jedinci, kteří vlastně to všechno znehodnocovali. Takže naše země procházela skutečně v dějinách takovými... Je to dějinný boj dobra se zlem. Ano, přesně tak. Vždy prostě. A teď máme bohužel teda takovou dobu, že nemám ten pocit, že bychom vzkvétali, že bychom se měli čím dál, že bychom měli budoucnost. Dnes už se nezamýšlíme, protože dnes už vlastně nemusíme myslet. Bohužel, jakmile někde je válka, a ta válka tady je, a nejenom na východě Evropy, ale podívejme se i do Malé Asie, Izrael, Palestina. Podívejme se do to je také vlastně ještě východní Asie, ale mluvím teď o Jemenu a Rudém moři, co zde se děje, tak to také je velmi nebezpečná situace. Těch ohnisek je mnoho a jsou tady takové tendence, vlastně ještě rozšiřovat, protože se na válce profituje. A to je to nejhorší. Vůbec se nehledí na lidi. Lidi v podstatě, říkám, jsou ti mrtví jenom statistika a nikdo se jich nezastane. Nikdo se těch mrtvých nezastane. A to neplatí jenom o Ukrajině a Palestině a tak dále, ale bohužel to platí i tedy tady u nás, konkrétně právě třeba o situaci, která byla na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, kde se 21. prosince loňského roku střílelo. A je tam 14
zavražděných studentů. A to je taková věc, my o tom mluvíme vlastně po půl roce, ono už je to víc jak půl roku. A teprve teď jsme se dozvěděli informace. Bylo tady takové tušení toho, že není úplně všechno v pořádku, protože o čem se nemluví, tak zbuzuje pochybnosti. A ty pochybnosti to mlčení zbuzovalo. A zprávy, které teď vyšly, jasně poukazují na to, že došlo k pochybení. K pochybení při zásahu nejenom policie, ale i fakulta. Takže jako těch otazníků je tady mnoho. Ta závěrečná zpráva závěrečná zkonstatovala, že ano, vrah spáchal sebevraždu, takže vlastně už není o čem mluvit, ale ono pořád je, protože ten postup, který tam byl při tom zásahu, by měl být mementem pro situace, aby se již neopakovaly, aby prostě k tomuhle nedocházelo. Bohužel taková ta normální lidskost se totálně jako vytratila. A když si vzpomenu, jak posílala policie na Palachově náměstí vlastně ty studenty právě přes celé to náměstí, takže mohli být v hledáčku toho střelce, tak mi to přijde úplně nepochopitelné, protože víme, že Kaprova ulice byla uzavřená naprosto nepochopitelně a ti lidé byli vystaveni takovému riziku. No, ale když potom zjišťuješ různé další informace, tak víš, nebo se dozvíš, proč byla Kaprova ulice uzavřena. Co tam probíhalo ještě? Proč tam nemohli být lidi vlastně tady do toho zadního traktu té filozofické fakulty? Proč tam tudy nebyli pouštěni? Takže já si na ten den pamatuju hodně dobře. Ano. Moc dobře. A pamatuju si prostě ty první informace, kdy opravdu to byl obrovský šok, co se to jako stalo. Ano. A teď přesně, jak říkáte, uplynulo půl roku a tohle to se stalo vlastně před Vánoci, že? Ano. A na ten den si vlastně, asi je to shoda okolností, ale policie České republiky si nechala na ten den udělat medaile. To nevím, jestli někdo si toho všimnul a přišlo mi to docela morbidní. V jiných případech by to asi nechali, jako já to nechápu, nechápu, to mi hlava nebere. No a abych se vrátila k těm informacím. Těch informací bylo prostě šíleně moc. Chování našeho ministra bylo hodně zvláštní. Postupem času jsme se dozvídali informace, jako že snad tento případ souvisí s jiným případem. No, prostě spousta otázek. Mm-hmm. Teď vlastně poslední informace, co se dostali na venek, tak vystoupila matka té oběti. Ano. Což my to tady máme připravený, falce. Když tak. Tak jestli můžete to pustit. Můžeme to pustit. Mm-hmm. Tady se, krom teda těch věcí ohledně toho vyšetřování, taky řešilo i přístup té filozofické fakulty v otázku toho pomníku. Já bych to tady pustil vteřinu. To je další věc. Takže už je to tady připravený, takže my si to tady pustíme. Mm-hmm. Ještě bych uvedl, že to je převzato z pořadu, aby bylo jasno, paní Jany Bobošíkové, ano, takže my si pustíme ukázku. Paní Šimunková, tento týden proběhla ještě jedna událost. U příležitosti smutného výročí půl roku střelby na Filozofické fakultě, tak byl na Palachově náměstí řečeno mediální mluvou vztyčen pískovcový monolit, ovšem bez informační tabulky, takže nejsou tam jména, není tam datum
Není tam nic. Není tam nic. A ještě u něj byl QR kód, o kterém ovšem tisk napsal, že ten QR kód není funkční. Co si o tom myslíte, o takovéto velmi neadresné pietě, kde nikdo nepromluví, nikdo nesdělí jména obětí, nikdo neřekne, co se stalo a v podstatě vidíme jenom kámen? To zraňující, je to neuctivý, je to nerespektující, vůči mojí Elišce, vůči všem, co ten den se nevrátili domů. Já třeba tady tu informaci, když jsem dostala v mailové komunikaci od fakulty, tak jsem měla pocit, že to není pravda. Já jsem v kontaktu s fakultou velice často, protože sama jsem se začala ptát, kdy bude zhotovena pamětní deska se jmény našich dětí na budově fakulty. A zjistila jsem, že asi možná ten začátek, že mail někdo přehlídl, tak jsem se, což se může stát, tak jsem se znova dotazem připomněla. A to už mi bylo odpovězeno, ale bylo mi odpovězeno ne na otázku ohledně pamětní desky, ale začalo mi být vlastně, bylo mi odpovězeno, že bylší informace k tomu monolitnímu kamenu, který byl vytěžen, když se nepamatuju kde, tak o tom jsem dostala teda sál dlouhý mail, kde přesně byl vytěžen, za jakých okolností, kolik váží, jak je velký. Ale přesto všechno to nebyla pořád odpověď na moji otázku, takže jsem se dotazovala na pamětní desku a zjistila jsem, že vlastně asi mi nikdo nechce odpovědět. Tak jsem na fakultu jela osobně a bych jsem se stále tázala. Myslím si, že velice dobře, kultivovaně, srozumitelně, že pak už začnete hledat chybu i sama u sebe, že asi nevolíte tu otázku správně, ale nebylo mi stále odpovídáno, takže tuším, že to byl pan Pehl, který mi stále vlastně na moji otázku ohledně pamětní desky stále vlastně předkládal bližší informace ohledně toho modulitního pískovce. Já jsem se zase ptala na něco jiného, takže tam byla naprosto jakoby neschoda v komunikaci. Začnete si říkat, že asi mluvíte řečí, kterou nikdo neovládá, když vám není odpovídáno. Pak teda pan Pehl došel pro fotografie, aby teda mi ukázal fotografie toho monolitního pískovce. Na pamětní desku jsem žádnou informaci nedostala. Monolitní pískovec zní tak jako vznešeně, monolitní pískovec, já vidím šutr, nic neříkající, bezejmený. To, že jsem dostala mail jakoby připomínku toho dne a od kolika vlastně hodin by se měl teda jako člověk jako rodiči dostavit, tak mě strašně bolelo, kdy už v tom mailu bylo napsáno ta informace, že to vlastně bude projevení úcty v tichosti. Takže už člověk viděl, že tam vlastně bude kámen, kde nebude uvedeno mé dcerky, kde nebude třeba aspoň informace o tom, proč tam ten kámen vlastně je. A v tichosti to znamená, že nikdo, tak na to pohlížím já, že nikdo z našich dětí nestojí v fakultě, když to byly jejich studentky, ty děcka, nestojí nikomu za to, aby v krátkosti ve dvou větách řekli, proč vlastně dneska před tím kamenem stojíme. A jsme tady zpátky. Já bych doplnil, že nakonec teda filozofická fakulta tam dává takzvanou tu pamětní větu, ale vlastně de facto na tom... Oni říkali, že jí tam umístí tu pamětní, tu větu, která zní všem obětem střelby na filozofické fakultě UK dne 21.12.2003 zemřelým, pozůstalým, zraněným, otřeseným. Tak takhle zareagovala vedení fakulty. Tímto zřejmě si představují, že naplní tu pietu, že tohle je ten správný, korektní přístup, protože já tady musím říct korektní, to jinak se nedá říct. To je humanitní fakulta.
Ale humánost se tam zřejmě vytratila. Oni asi už nevědí, co to je humánost. Takže jako tady ta věta mi přijde urážející. Když si vzpomeneme na humanitární bombardování. Přesně tak. Takže víme, že... Já bych k tomu doplnil, jestli můžu, dvě věci. V Americe, když vlastně spadly ty dvojčata, můžeme si o tom myslet, co chceme, kdo to udělal a tak dále, tak v rámci piety, oni tam každý rok čtou ty jména těch obětí, vlastně co byly v těch barácích, plus jsou tam samozřejmě vystavené i ty fotografie těch zemřelých. Jo, je tam ale takové to jim zapomněli říct. Rozumíte? Je tam takové to tablo a nemají s tím problém, já to považuji za velice správnou věc, ale u nás v tomhletom Amerika není náš vzor. A ještě jenom jedna poznámka, než pustím tady Katku. Je zajímavé, že oni vlastně se tím střívají do vlastní nohy, protože tam vlastně je to slovo otřeseným. Takže vlastně my jako veřejnost jsme taky otřeseni, takže bychom měli právo taky do toho mluvit, protože to otřáslo celým národem. Proč pak se brání uvedení jmen? Proč pak to vedení Univerzity Karlovy vadí? Má nějaké notičky, že nesmí ty jména tam uvést? Nebo co to je? Co je to za komunikaci? Já jsem tu ukázku neslyšela, slyšela jsem pak jenom kousíček. Pustila jsem si to vedle na telefonu, protože já jsem to tady neslyšela. No. Ale budu pokračovat v tom zmíněným QR kódu, což je jakoby ve světě dneska moderní. Dělají se QR kódy, dělají se na, jak máte prostě hrobní kámen, tak vzadu na hrobním kameni máte QR kód. Ale ten přední hrobní kámen vlastně je úplně stejný, nebo zdobený, že jo, nebo jak to tam tak bývá. A vzadu máte vlastně ten QR kód, kde můžete přijít k tomu náhrobku, načíst si to a máte tam třeba hlas toho předka nebo tak, jo. Takže takovýhle trend je v zahraničí. Všimla jsem si toho. Ale dobře, to jsou nějaké ty dodatečné informace, ale přece jenom si myslím, že v tomhle případě je to takový, jako, já to spíš beru, jako to není žádná tiskárna, aby si člověk stáhl ovladače, takže si myslím, že tyhle ty... Jako chceš vědět, kdo tam je uvedený, tak si vem telefon, načti si QR kód a jako dozvíš se, nebo uslyšíš. Já si myslím, že ty děti se staly obětí. A tou obětí jsou dál pořád. Oni jsou i obětí, podívejte se, oni se stali neúctou. Přesně tak. Oni vlastně mají neúctu k těm obětem, který použil někdo, kdo tomu velí, tomu všemu. Někdo tomu musel dát příkaz. Teď už jim nezbývalo nic jiného, než svalit vinu na policii. Já jsem se touhletou kauzou nějak moc nezabývala, protože hned na začátku mi bylo jasný, že to ovládá někdo, kdo s naším státem nemá nic společného. Jo, takže jsem se tím nějak moc nezabývala, ale i tak se ke mně vždycky dostaly nějaké informace. Dostalo se ke mně video, kde se hádali pan Šlachta, ještě s tím, nevím, s kým to bylo, omlouvám se. Jo, to byl ten reportér, že s TV CNN Prima News, nějaký Šmarc, nebo jak se jmenuje, který ho vlastně po Moudiv taky nevyhodili, že jo, takže on je takový ten sluníčkář, takže tam jako vyváděl. Jo, jako já si myslím, že pochybení není na policii, protože policie poslouchala příkazy. Já bych řekl, že dělala, spíš... Ona prostě plnila příkazy svého nadřízeného. No, přesně tam tak. Tam to vedení byl problém. Vedení je problém. Ono vůbec to tam bylo celé složitější, protože já jsem se dostala k takovým informacím, z něž vyplynulo, že tam mělo v té době být jakési cvičení. Takže tam docházelo vlastně ke zmateční situaci. Ale je to, nemám to ověřené. Ono by tomu tak i odpovídalo, ano, že jo? Ano, vlastně ta policie, ona vlastně byla zmatená. Přesně tak. Jo, když oni prostě vlastně, jako já tomu nevěřím, že by takhle postupovali normálně, to je prostě, všichni jsme se stali obětí. A ty děti především. Protože jsou to mrtví lidé. A
zachází se s nima jako s odpadem. Teď to byla naše budoucnost. Mm-hmm. Přesně jsi to vyjádřila, to já cítím taky, že mrtví už nemají žádné zastání. A to, že ta maminka, že někteří rodiče se dožadují nápravy tady v té věci, protože to je naprostá samozřejmě neúcta. A chování té univerzity je morbidní. Morbidní. Samozřejmě, já si myslím, že i kdyby ta matka už byla tak na dně, že už by prostě to všechno vzala, tak jenom prostě jenom tohleto jí musí nabít energii, že musí tohleto vyřešit. Hmm. Prostě. No, ona ještě také byla vlastně obviněna z toho, že je to, že to politizuje, protože cokoliv, co se nehodí vládní garnituře a tak dále, tak oni to hned obrátí, že je to spolitizované a že na tom vlastně profituje, někdo parazituje na tom a tak dále. Ona dala svýmu dítěti život. Ona ho nosila 9 měsíců pod svým srdcem. Ona ho vychovávala celý ty roky. Jednoho dne jí odešlo do školy a už se jí z té školy nevrátilo. A ona má právo na veškerý informace. Veškerý. Ano. Stejně tak jako ostatní rodiče. Je mi jich skutečně líto, je to hrozná situace, protože dívat se dítěti do hrobu je vždy katastrofa pro rodiče. Není to trošku taky vzkaz, že našeho dnešního režimu, že když se vám něco stane, stanete se obětí nějakého neštěstí nebo teda teroristického útoku a vznikne nějaký ten pomník, tak vlastně společnosti jste naprosto hostejný, že dokonce jí nestojí ani za to, abyste na tom pomníku byli uvedeni. Takže vlastně... Martine. Jde o to, jde o vliv toho prostředí. Ano, to je pravda. A jde o to, že vlastně společně, jako ukazuje se, že režimu vlastně na jeho vlastních chvětech nezáleží. My jsme přestali být lidmi. Hmm. Ano. Jako za druhý světový války nás tohle to drželo při životě. Že jeden k druhému jsme byli prostě lidští. Hmm, a teď už ani to jako nebude, tak to je ale náš konec. Hmm. Je to pravda. No, je to jenom a jenom na nás a je potřeba, aby si to lidé uvědomili, protože takový ten život v této situaci, v tomhle chaosu bez pravidel, bez spravedlnosti, bez pravdy je... Ano, a navíc vlastně Jiří Kobza, nevím, jestli to bylo u vás v rádiu nebo někde jinde v rozhovoru, řekl, že někteří studenti Karlovy univerzity jsou znepokojeni tím, jaký je učební plán, jak se tam vyučuje. Takže oni vlastně jsou součástí nějakého procesu, což je docela alarmující. Já vím, že Jirka Kobza jasně to pojmenoval, to, co se stalo, že to je vlastně následek inkluzivního školství. A jo, taky ho stíhali za to. Pak že? Ho za to stíhali a bylo to vedení fakulty. Vedení fakulty, která vidíme, co to je za lidi, jaký mají výplody myšlení právě na té větě, která by měla být na tom monolitu. Takže to je vypovídající. No, je to tak, Jiří Kobza měl pravdu, i když to poté vzal zpátky, protože mu vyhrožovali, ale to nic nemění přesto na potom tom ani faktu. Podali. To je naše demokracie. Jasně. Můžeme být rádi, že tam nakonec je ta věta a že tam není slovo, jenom byli. No oni o tom uvažují, to ještě, Martina, jako je tam není. To byl návrh, o kterém se vyjadřovala právě ta paní Šimunková, takže doufejme, že finální podoba bude vypadat jinak, úctivěji. Je to k zamyšlení. Je zajímavý, že když se stalo různé kriminální zločiny prostě v minulosti, a to máme třeba ty různé vraždy a tak dále, zákeřné, že jo, takže
musím říct, že to... Co se dějí stále? Jasně, ale dříve to bylo tak, že se to většinou probíralo, kdo byl pachatel, proč se to stalo, jaké byly motivy, byly o tom televizní reportáže. A dneska se stane takový teroristický útok a najednou se to má jako vymlčet, říct jako, no, tak se něco stalo, ale to stejně, to se vás netýká. Mm-hmm. Docela zajímavé byly i ty dopisy, které, teda ten dopis jeden, který zveřejnila policie, že ho našla psacím stroji, kterou napsal právě vrah předtím, než nebo poté, co spáchal vraždu na svém otci a vůbec před tímto teroristickým činem. A ten, víme, že prostě Kozák byl velmi, velmi inteligentní člověk. Ten dopis je tam fakt, jak když ho napíše nějaký íčko. To je tak nepravděpodobné, že máš z toho pocit, nebo jo, opět je tam ta pachuť toho, že to není to věrohodné, že to není skutečný dopis, že je to zinscenované. Tak to na mě působí a rozhodně mě to nepřesvědčilo. Já doufám, že jednou se to vyřeší a dostanou pomník, který si zaslouží. A pachatel nebo průvodce, ten, co vymyslel tohleto všechno, bude potrestán tak, jak si zaslouží. No, bohužel teda ta společnost je tak už zkažená, tak dekadentní, tak nemorální, že není divu, že k tomu došlo. Tak, je to smutný, ale to tak. Bohužel. Takže asi bychom nechali fakultu, říkám, je mi líto těch rodičů tím, čím si museli projít a procházejí si stále. Tak doufám, že nakonec snad zvítězí zdravý rozum a bude na tom monolitu, budou ta jména a všechno obětí, tak, jak by mělo být. Tak, jak se to zaslouží. Takže tolik. No a teď bychom přešli možná k jinému tématu. 1. července se ujalo vedení Maďarsko v Evropské unii, předseda Evropské unii. Je to taková docela, jako jsme to očekávali, jestli se bude něco dít, jestli Orbán zatočí nebo zamíchá v tom hrnci Evropské unie a opravdu on nelenil a dějí se tam takové věci nevídané, které takové ty bych řekla, ty kované euro úředníky zvedly asi ze židlí, ale já myslím, že je to dobře, tak co on dělá. Já si myslím, že já mu říkám Vicky, a já si myslím, že Vicky pije hodně krev, hodně lidem. Mm-hmm. A tím, že dneska, co si dovolil, že odletěl jednat s Putinem do Moskvy, což vyvolalo obrovský poprask a doufám, že to přinese ovoce. Doufejme, že jo. Je pravda, že 2 dny předtím jednal v Kyjevě se Zelenským a dokonce tam měl, protože o co jde Orbánovi. Orbán se vymyká. Je to jediný pronárodní politik, který nechce válku, chce mír, který si uvědomuje, jak nebezpečná je situace, jak blízko jsme na hraně 3. světové války. Takže tenhle ten člověk prostě je úžasně sympatický pro každýho, kdo to myslí dobře s Evropou a se svojí zemí. A tak to zamíchání, jak se říkala, to, že teda byl u toho Putina a že byl teda i u toho Zelenského, to svědčí o takové snaze a řekla bych mírové misi. Posel míru. Takový, ano. A to poselství, ano. Jako aby se zastavilo krveprolévání. Ano, ano, určitě. Ale je to tak. Bohužel ta situace, jak je nastavená, není to vůbec jednoduché.
Bohužel já jsem naprosto v šoku, kdy Rusko během pár dnů usilovalo o mír, ale západní partneři prostě byli to zase do toho hodili vidle. Mm-hmm. Takže prostě teď zase se tady dočítám, že Putin zůstává otevřený kontaktům s Londýnem, ale Británie je proti, řekl Peskov. A to píše agentura TAS. Takže, takže tak prostě samozřejmě oni nás chtějí dostat do té války. Tak my víme, i americký kongresmen o tom mluvil, že na Ukrajině je obrovské bohatství nerostné. Mluvil o 12 bilionech dolarů, a které to bohatství se přece nesmí nechat Putinovi. Historicky Ukrajina byla ruské území, tam je to namíchané, je otřesné, jakým způsobem si chtějí vylepšit svoji bilanci finanční na úkor Ukrajiny, jak Amerika, tak teda i ty západní země, které tomu napomáhají, včetně tedy Velké Británie, která má mindrák z toho, že už není takovým obrovským hegemonem světovým, jak bývala, takže si to tady vynahrazuje a jak Británie nebo kolektivní západ, včetně teda Ameriky, mají zájem na tom, aby vlastně z této země, z Ukrajiny, toho co nejvíce vyrabovali. A protože víme, že Amerika, obrovský dluh, to už nikdo pořádně ani nespočítá, ty biliony, to já nevím, 340 bilionů dolarů jsou v mínusu, protože se žije na úkor vždycky někoho, na úkor budoucnosti. Takže mají zájem, velký zájem na tom, aby i všechny ty aktiva, která si koupili, to znamená pozemky a tak dále, všechno prostě skoupili na Ukrajině za dolary, které nemají žádnou hodnotu. Dolar jako takový pomalu bude ustupovat z ceny jako světová rezervní měna. Napomáhá tomu samozřejmě BRICS a v současné době jsou tam čekatelé, myslím asi 6 nebo 7 států, celkový počet lidí, kteří by měli vlastně být v těch transakcích zapojeni BRICSu, je 3,5 miliardy lidí. Takže to už je docela velká kupní síla, která může mít na dolar takový vliv, že skutečně jeho hodnota bude stále ještě klesat. Nehledě na to, že dolar není ničím podložený, kromě toho právě, že je to teda ta rezervní měna, s kterou se obchodovalo. Ale měna, kterou bude mít BRICS, bude podložená zlatem. A to vyvolává také horečku, zlatou horečku, že se skutečně nakupuje nejenom teda ty aktiva na Ukrajině, ale také zlato. Takže jsou z toho pánové na západě velmi nervózní. Já tam mám pak i nějaká čísla, ale už tady to svědčí o tom, že ta dominance toho západu klesá. Její důležitost je ponižována a de facto si to ona dělá sama. Díky své stále imperiální a kořistnické filozofii a díky těmto činům, které páchají, díky tomu, že válečný a vojenský průmysl na tom je postaven zisk, nejen korporací, ale oni se ohánějí i tím, že zaměstnávají lidi a tak dále. Jak je to prospěšné vyrábět zbraně a bojovat? Je to zvrácené. Co na to říkáš ty, Katko? Co na to říkám? To, že jsme na pokraji třetí světové války, ano. Možná ta válka už probíhá, není ohlášená, ale víme, že se prostě dějou strašné věci. Všichni naši sousedé se na to připravují. Proč naše vláda nepřipravuje nás?
Nemá na to peníze, Katko. Veškeré peníze jdou na Ukrajinu, na nějakou civilní obranu, nějaké zázemí, kdyby náhodou něco... Tak já na si neumím představit, prachy. Co vypukne. Chaos, samozřejmě. Protože samozřejmě ty, co mají zbaleno nebo jsou připraveni, mají zásoby, očekávají, že prostě něco bude. Samozřejmě nikdo nedokáže říct, co. Ale když se podíváte do ostatních zahraničních tisků, tak tam o válce mluví otevřeně. O braný výcviku úplně otevřeně. O tom, že prostě půjdou na Rusko úplně otevřeně. Jenom u nás se mlčí. U nás tady řešíme nějaké hádky, hřechky s Černochovou, místo, aby jeden z nich teda přestoupil před nás a řekl, že jsme v takovéhle situaci. Ty lidi to potřebují vědět a je potřeba, aby se o tom mluvilo veřejně. Mm-hmm. Ano, máš pravdu, ale na místech, jako je ministerstvo obrany, jako je ministerstvo vnitra nebo premiér, sedí lidé, kteří jsou nekompetentní. Prostě pokud oni vědí a jako připravují nás na to, kdo to čte pozorně, tak prostě víme, že oni nás na to připravují, tak by měli připravit občany tak, jako je připravovali před covidem, před další vlnou. Připravte se, nebudou takové a takové léky, může dojít k tomu a tomu výpadku. Aspoň tohleto ty lidi by měli vědět, protože bude docházet k úmrtím už z toho nedostatku zdravotní péče. Mm-hmm. Ano, nadúmrtí zbytečná. Já chápu, že se jim to hodí, ale prostě to je skandální, co se tady děje. Mm-hmm. Ano, protože tato společnost není humánní, víš? To je antihumánní. Tady jde jenom o zisk. Nechápu, jak oni si to představujou. Mm-hmm. Oni prostě si to představujou tak, že až teda bude budeme muset plnit obranou dohodu, což jako když se podíváme na polsko-běloruské hranice, tak tam už to je šílený, co se tam děje. Takže ano, tam se staví obrovský vysoký plot, že jo, protože oni se chtějí bránit před migranty, kteří tam pronikali. To chování ze strany Poláků je naprosto brutální. No. Ale o tom se moc nemluví, zatímco o Orbánovu plotu, to jsme tady vlastně slyšeli pořád a dokonce teda, když přišli nějací uprchlíci, migranti z Maďarska, tak oni se měli podle dohody vrátit právě do té první země, která je zachytila, tak tady soudy je tam nedovolili vrátit, protože v Maďarsku se nechovají k migrantům humánně. No tak když se vrátíme zpátky v čase a že u nás se hodně rádo zapomíná, tak se vrátíme zpátky v čase, kdy jsme byli rádi za to, že Polsko postavilo ploty a že Polsko to tam drží. A teď, když si představíme, že Polsko tam má takový vlastence, kteří jsou zaplacení, kteří pouští ty migranty mezi to obyvatelstvo, tak se tam dějou takové věci, jako se děly na Slovensku a o tom se vlastně taky nikde nemluví, že jo? No to určitě ne, to se nedočteš nikde. No ale musíme říct, že náš hodný Rakušan to zařídil, že už nám vlastně ani ty ploty nepomůžou, protože podepsal ten migrační pakt, který tenkrát zařídil. Já si pamatuju, na České televizi byl nějaký záběr, jak on prostě se vrací. A takovou tu radost má, jo, že konečně to těm dezovátům zavařil. Jo. Hmm. Člověk nemá přece nic proti migrantům. Jo. Ale tohle to jsou zvířata. Hmm.
Tady jde o to, že když je klasický nějaký, když někdo se emigrovat do nějaké země, tak si musí požádat, je tam nějaké řízení, požádá si třeba v té své zemi, jo, kde to proběhne, kde bude prověřený, a ne, že prostě ale proč mezi nima nejsou ženy? Proč mají mezi sebou ženy jenom jako kořist, aby se dostali přes hranice? To je zajímavý. Aby se dostali dál. No jo. To je celou dobu, že jo, to jako ženy byly vždycky jaksi vhodné k tomu, aby vzbuzovaly takový ten punc z toho, že se vlastně sem dostávají lidé ze zemí, kde jsou ohroženi a tak dále. Takže aby vzbuzovali pocit solidarity, sounáležitosti a i takové falešné solidarity, jo? Protože přece ty ženy tam a dokonce i děti, že oni dokonce, někteří ty migranti prohlašovali o té ženě, která tam, že jejich manželka, přitom jejich manželka nebyla, ale potřebovali ji využít k tomu, aby dostali azyl. Tak jako tam o tom, že by tam snad jako říkali pravdu, vždyť víme, že když přicházeli teda do Evropy, tak byli domluveni, oni měli mobily, všechno je to organizované, ten jejich příchod, oni vědí, kam mají jít, a takže takovéhle informace mají a hlavně museli zahodit svoji identitu, takže všichni byli první nějakého roku narození, jo, ale takhle první. A všichni byli ze Sýrie, protože právě z té Sýrie se ti migranti, tady to se preferovalo. Takže asi takhle, lže se kudy, všude se prostě lže. A není proti tomu vlastně obrany, protože ta obrana je tady záměrně, tady ta obrana není umožněná. Takže i když ten migrant spáchá nějaký zločin, tak ho nemůžeš vrátit do té země, odkud pochází, protože vlastně se de facto ani neví, odkud pochází. Jako Evropan pomalu nerozezná mezi nima nějaké rozdíly, že ten je odtamtáť a ten je z Libie a tohle. Zatímco oni teda, to je jako zajímavé, oni ty rozdíly jako znají, jo. Oni vědí, odkud vlastně přišel ten člověk, co tam je s ním, ale Evropané to povědomí nemají a spoléhají se na to, co jim řeknou. A oni jim řeknou to, co jim říct mají, co jsou naučeni, co jim řekla nezisková organizace, co říct mají. Takže asi takhle. Tam bylo nejlepší legrace, když se svého času ještě u nás ve školství byla vlastně ta preferovaná skupina těch Somálců, jo, jaký tam měli prostě bídu a hlad. A pak, když vlastně ti Somálci, kteří utíkali před tou bídou a ty malé věcmi přišli do Německa, tak zašli do restaurace, objednali si tam jídlo, no, najedli se, a pak když odcházeli a chtěli po nich, aby zaplatili teda za ten oběd, no, tak oni řekli, my jsme ze Somálska, my to platit nemusíme. Takže to byla ta skromnost a to poděkování za ten azyl. No já také si pamatuji, že sem přišla skupina Syřanů, myslím, že to byly Syřané, nebo Iráčané, a náš stát jim teda velkoryse. Ano, to byly Syráku. Iráku, Iráčani. A stát jim teda nabídl ubytování a to, že se teda o ně postarají a to. A tady ti lidé, ale nevydrželi na tom místě, oni měli nějakou jinou představu, představovali si asi, že prostě tady bude Eldorado a budou jim padat pečený holuby přímo do huby, jo, tak oni byli jenom teda jako v České republice a ono se jim to tak hrubě nelíbilo, že v té stáji bydlet nebudou, a takhle se vyjadřovali a odešli. Samozřejmě teda do Německa, kde teda tam pracovat nemusí. Jsou tam jiné podmínky, ano. Ale hlavně my si tady představujeme, jako, že všichni ti migranti, kteří přijdou, že vlastně jako jsou, že přicházejí z bídy, jo, mnozí přicházejí, ale jako nemyslete si i v té Africe a i na tom východě, blízkém, středním a tak dále, jsou lidé, kteří jsou nepoměrně bohatší, než jsme tady my. Ale vyhlídka toho, že tady se budou mít vlastně zadarmo,
ještě lépe, takže takhle naláká. Ne všichni, kteří přicházejí, jsou skutečně jako přicházejí z bídy. No a teď se jim tady říkalo, že budou mít ty vily, auta, ty ženský, a že to... Že jako to... Takovýhle iluze si dělali. Už já si myslím, že je to stejně jenom... Prostě, že je to domluvený. Že ano, to je, je. Je. Je to organizovaný. Tak samozřejmě, že... A víš co, když se podíváš do Afriky, no, když jsme u těch migrantů, tak já už myslím 2 roky nebo 3 roky tady říkám, jako pozor, Afrika se mění a stává se sebevědomou a oni si uvědomují, že vlastně to nejsou žádný chudáci, že tam mají obrovské nerostné bohatství, prakticky každá ta země sluje něčím, jo, ropou, diamanty, zlatem a tak dále, a tak dále. A je, je to jenom ta situace, že mají vlastně takovouhle jako nízkou životní úroveň v těch státech. Já tak... si myslím, že oni to neumí, nikdo je to nenaučil, a protože dřív, než by to někdo, by je to někdo naučil, tak i Amerika prostě začala... No přesně tak, ano. Oni vlastně tu jejich nevědomost využili a pod nějakou záminkou hlavně uplatili vlády, jo, tak jako ty vládní činitelé, prezidenti a tak dále, byli de facto dosazeni Francií nebo Spojenými státy a tak dále. Prostě byli uplaceni a poslušně prodávali tu svoji zemi, tak asi jako to teďka tady děláme my. Jo, my jsme se dostali na úroveň třetích tedy rozvojových států. No, ale ta situace se tam změnila teď v té přivezli, Africe. Přivezli jim žvejkačky, koupili ano, si je žvejkačkama. Korálky, ano. Přesně tak, ano. Tak, a já jsem taky tenhle týden sdílela zrovna takové video, kde jsem ukazovala svoji dceři, vidíš, ty si vůbec nevážíš toho, co máš, si drzá na svoji matku. Dělala jsem si samozřejmě legraci, ale byly tam... já nevím, 10 afrických dětí stálo v řadě za sebou s kelímkama v ruce, čekali, až jim prostě ten nějaký vychovatel nalije čaj do toho hrnečku a dá toast. A byly malinký děti a stály za sebou. Já to viděla, ano. A... mě to úplně trhalo srdce, jako jo. Ale Katko, nebyly to žádné vyzábliny. Ty děti byly docela dobře živený, jo. Je to jiné prostředí, je to Afrika. Ale chci říct, je to jiný svět. Je to jiný svět, jako, ale když už teda jsme takhle po světě, a ty jsi mluvila o své dceři, že se chová tak, jak se chová, jako děti normálně, tak si představ, že v Indii vyhrála učitelku roku, paní učitelka, která udělala to, že nafotila děti ve své třídě a pomocí programu vlastně vytvořila, že už jsou dospělí a úspěšní. Jo. A teď jim tedy dala ty jejich... fotky, jak budou vypadat, jak budou úspěšní, čeho dosáhnou a tím je motivovala k tomu, že oni ty děti se chtěli vzdělávat, chtěli dosáhnout prostě takovéhle výšky úspěchu ve svém životě a vlastně jim vytvořila motor k tomu, aby v nich napudila, povzbudila, aby je povzbudila k tomu, aby byli aktivní a snažili se, aby je nikdo nemusel nutit a říkal, hele, jestli se nebudeš učit, půjdeš pást krávy nebo něco takového, ale naopak, jo, jim ukázala, že budou třeba ředitel společnosti a to. A pro toho človíčka to je něco... Je to motorem, že? Ano, je to obrovský motor, takže ona... pak měla velké úspěchy ve své pedagogické činnosti. A to až tak velké, že vlastně se stala učitelkou roku v Indii. Tak aspoň. Jako, to je strašně hezký. Na dnešní dobu, když si člověk uvědomí, jak je to důležitý pro ty děti, když mají dobrý vztah se svým učitelem.
Je to moc hezký. Ale i pro ty rodiče to musí být taky jako fantastický. Já to třeba vidím tady u nás u vietnamských dětí, které, když já jsem se ptala svého známého a říkám, hele, máte tam také nějaké Vietnamce? A on říkal, no, to jsou taky šprti. A víš co, právě tady ty děti Vietnamců mají tu motivaci v sobě. Oni nechtějí být někde, já nevím, v Rákosí, jo, určený proboj ve vysoké trávě. Oni jsou velice inteligentní. Přesně jako. Tak, ano. Výborný na matematiku. Jsou to inteligentní děti a právě mají v sobě takovou tu ukázněnost. Přesně to, že chtějí něčeho dosáhnout a já vidím, že i svým rodičům pomáhají a tady se to tak jako traduje, že děti nesmějí nic dělat a tak dále. A to už já jsem zažila teda i jako osobně, že jsem měla obchod a dcera mi tam pomáhala. Říkám, pomoz mi a zase uděláme dřív tohle a tohle, takže jsem ji namotivovala. No ale přišel tam teda jeden známý a říkal, a kolik jí je? A já jsem říkala 14. A on říkal, dětská práce je zakázaná. Jo. To je. No tak on to nemyslel tak úplně vážně, ale tak polovážně. A já jsem se říkala, co se v mládí naučíš ve stáří, jako když najdeš. Jo, takže ano, stromeček se má ohýbat, dokud je mladý. A Komenský. Ale jako tak mě trošku zamrazilo, že opravdu ta společnost, ten stát, to zřízení vlastně dělá obrovskou chybu. Mě by zajímalo, jestli teda tyhle ty naši vietnamští spoluobčané, jestli jak by se bránili jako tomuhle zákonu. Mm-hmm. Jo, protože jako je to pravda, my máme tady taky obchod, máme tady Vietnamku Moniku, která teda je ve dne v noci, když jsou ty děti nemocný, ona říká, já nespím, ona mluví špatně česky, ona říká, já nespím, já chlídám děti, no a jsem ospala tohleto, ale když ona zakřičí, jo, ten 1,45 m, tak děti jdou teda do pozoru. A teď já jsem koukala, co ona na co kouká, na takovou velkou obrazovku, tam jako hlídá lidi v obchodě, že jo, jestli ji tam nekradou. Ano. A pak tam má takový okýnko, kde má kameru do bytu a hlídá děti. Dva v jednom. To je úplně skvělý. A ty děti normálně sedí a koukají na televizi třeba, jo. Což je jako neuvěřitelný. Takže jako ano, mají je vychovaný úplně skvěle. Ano. No. Takže my bychom si pomalu dali přestávku. Ano, vážení přátelé, dáme si přestávku. A co tam máš, Martine? Máme tady kybertoaleta od Tomáše Ortela, pak tu máme takový humorný kousek o cenzuře za protektorátu, ovšem teda na dnešní dobu se to hodí taky, protože máme zase nový protektorát, tentokrát z pera Evropské unie. No a já myslím, že to je docela zajímavý. A to víš, když tam jsou v Evropské unii tací, jako je Věra Jourová, kterou tam teda nanominoval pan Babiš, tak... Nebo gynekoložka. Ano. Dobře, tak dáme ty písničky. Jasně. Za 4 hodiny jsme tady zpátky. Jasně. Tisíc lidí, tisíc chutí, zalíbit se nelze všem. Je není skoro knutí pro myšlenky, kdo já jsem. Ať je snaha spojit davy, které těžko najdou řeč. Vaše virtuální vztahy mění konverzaci v křeč. Mění konverzaci v křeč. Sobě, v ruce držet onen stroj, dávat lajky proti vodě, vyvolávat třídní boj. Pod tou anonymní tváří hledat další ctitele, pokřivená hůla září, když má online přítele. Když má online přítele.
vyřeší. Za přijetí poděkuj, kdo tě zítra potěší. Plácejte se v tomhle vládě, kde je faleš tradicí. V kybertoaletě s vyzvracenou stolicí. S vyzvracenou stolicí. Svojí sexy zahlcuju dojemnými citáty, tu tvář, kterou ukazuju, hodnou jen pro plakáty. Zased brečet a počítat, kolik sdílení to má, budu každýho tu vítat. Kdo je na tom jako já? Kdo je na tom jako já? Životy spackaný, srdce s hledným abcesem. Zkuste otevřít to okno, a teď Windows nemyslím. Emoce nepolknout a pod stromy najít stín. A pod stromy najít stín. Zjistit, že na všechno zase bude čas. Všimnout si, že nejbližšího máme vedle nás. Okamžiky, co se v klávesnici zatratí, nejsou v Instagramech, ale v obětí. Ale v obětí. Tak, právo volby bychom si neměli nechat uniknout. Ano, jsme tady to zpátky. To je pravda. Dobře, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Výborně, výborně, to jsem ráda. Že takhle všechno po technické stránce je v pořádku. Takže vážení posluchači, my jsme ve druhé polovině pořadu Hovory pod lampou s Kateřinou Benke. A já doufám, že se vám náš dnešní pořad líbí a i ta druhá část bude pro vás přínosná. Takže můžete nám také zavolat na telefon 731 908 213, 731 908 213, když budete mít nějaký dotaz nebo podnět, k telefonu tady pro vás. Já ještě v souvislosti s tím, o čem jsme se bavili, sice o střelbě na Univerzitě Karlově, bych chtěla jako doplnění říct, že v roce 2011 se projevil masový vrah Breivik, který celkem vlastně zastřelil, nebo obětí bylo 77, protože on předtím, než střílel na ostrově, kde byli mladí sociální demokraté, nastražil bombu u budovy spravedlnosti, ministerstva spravedlnosti, a tam bylo zabito 8 lidí. Takže celkem včetně těchto 8 je to 77 obětí. Přestože policie tehdy nepochybila, tak okamžitě odstoupil ministr vnitra. Byl to akt, který on tím vzal na sebe tu zodpovědnost. Bohužel u nás, jak jsem říkala. U nás to vyznamenají. No, ano. Jo. Bohužel Norsko je o něčem jiné, než je Česká republika, a tu zodpovědnost morální tady nikdo necítí. Tak ano. Jenom tak na okraj k tomu v té souvislosti, protože mě skutečně ta střelba na té univerzitě připomíná tady tu událost, která se stala v roce 2011, konkrétně 22.7. Ono, jako když si tak jako zapátráme, takovéhle věci se dějou v Americe.
Jenom v Americe, ne? Se děli. No. Ve školách v Americe. A tam místo toho, aby se tomu udělal jako opravdu nějaký opatření, tak se udělalo opatření takové, že děti musí chodit s průhlednými baťohy. Mm-hmm. Takže... Ono je to opravdu těžké. Ve Spojených státech amerických mají v ústavě právo nosit zbraň k sebeobraně. A možná, že kdyby na té univerzitě u nás byl někdo, kdo tu zbraň měl u sebe, tak by třeba nedošlo k tolika obětem, protože by toho vraha zneškodnili. Ale... Já si myslím si, že pravdu se dozvíme třeba tak za 30 let. No, podívej se na úmrtí Johna Fitzgeralda Kennedyho. Ano. To bylo, myslím, rok 1964. A do dneška vlastně jsme se tu pravdu nedozvěděli. Je kolem toho spousta konspirací. My se můžeme domnívat podle toho, jak ty fakta, jak vlastně to přicházelo. Víme, kdo všechno v tom byl. Ano. A proč? Protože v tom hrál roli i FED. On... A existuje spousta takových záhadných úmrtí. Mm-hmm. Ano, a hlavně tehdy John Fitzgerald Kennedy se chtěl vlastně od toho způsobu, jakým se tisknou peníze ve Spojených státech, že se vlastně napíšou dluhopisy a FED vlastně tiskne ty peníze a poskytuje je tedy Spojeným státům, takže tam mělo dojít ke změně a on se hrubě se to nehodilo tady těm majitelům FEDu, bankéřům a tady těm rodinám, že takže se ho potřebovali zbavit a potřebovali se zbavit vlastně i dalších členů Kennedyovy rodiny. A no bohužel, jo, tak víme, že i teďka v té době covidové, že pakliže byl nějaký lékař, který nepodepsal to, že souhlasí s těmi závěry, že očkování a tak dále, vakcinace, že je v pořádku a že nejsou tam žádné vedlejší účinky a tak dále. No tak prostě tam víc lékařů potom našli, jak spáchali sebevraždu střelbou do týla. Já si myslím, že od doby covidový žijeme jednu velkou konspirační teorii. Ono už to bude i dřív, Katko, akorát my jsme neměli dostatečné informace, nevěřili jsme tomu, jo, za toho socialismu jsme byli za zdí, neměli jsme vůbec potuchy, o čem vlastně ten svět je. Je to tak, že jsme byli takový zvířátka v zoologické zahradě, A pak ta vypuštěná neřízená střela. Mm-hmm. Já jsem tehdy, když vlastně v těch 90. začátkem 90. letech, tak já jsem říkala, teď vlastně my jsme tady byli za tou zdí, to je zrovna tak, jak v té zoologické zahradě, a teď vlastně se otevře džungle a my budeme lehce obětí. A de facto přesně tak to bylo. Jo? No ano, my jsme byli úplně předhozený. Přesně, ano, předhozený. Takže si to sousto nenechali ti predátoři ujít. Jo? Teď se s tím počítalo, že... A dál to pokračuje. A dál se dusíme. A dál mlčíme. No teď já jsem se dočetla o přestávce z jednoho alternativního zpravodajství zprávu, že britský exposlanec prohlásil, že na území Evropy dojde k jaderné explozi, z kterého bude obviněno Rusko. Ano. A on to měl prohlásit v posledním videokástu a řekl, že má zpravodajské informace o tom, že v Evropě dojde k jaderné explozi, dojde a bude obviněno Rusko, což se stane kasus belli pro nasunutí vojsk NATO na Ukrajinu v plném rozsahu. Mm-hmm.
Ano, to se nedá vůbec vyloučit. Vzpomeňme na slova srbského prezidenta Vučiče, který o tom mluvil také, že do 3 měsíců má vypuknout konflikt velkých rozměrů. A jestli to bude jaderný konflikt, toť otázka, nicméně Rusko přehodnotilo svoji jadernou doktrínu a je to 1-2 dny, kdy Vladimír Putin mluvil o tom, že nechce v tomto konfliktu použít žádné jaderné zbraně jako odstrašení nebo jako první. Takže tam se změnila ta doktrína a pakliže by došlo k nějakému takovému jadernému výbuchu, tak to rozhodně Rusko nebude. A uvidíme. Ta situace, jak jsem říkala, i kolem dolaru je alarmující a takže asi já takhle. Já mám hrůzu v očích. Ne jakoby přímo z války, ale mám hrůzu v očích z toho, když vidím, že ten agresor, to špinavé, špatné Rusko, usiluje a usilovalo několikrát už o mír. Mm-hmm. A Západ ním pohrdá. Ano. No víme, že od istambulské... Je to šílený, oni prostě, člověk neví, co od nich může čekat. Mm-hmm. No, víme, že Rusko se snažilo, v Istanbulu probíhaly jednání, ale ta jednání byla zastavena de facto poté, co Ukrajinu navštívil Boris Johnson, který podpořil nebo řekl Zelenskému, oni mu všichni mu vlastně slibovali, že skrze Ukrajince oni budou zásobovat Ukrajinu tak, aby vyhrála ten boj proti Rusku. No, však ještě na Ukrajině pořád tomu lidé věří, že mohou zvítězit nad Ruskem a když se podíváš na ty hřbitovy, tak mi to přijde opravdu, že jako jsou to tak tupí. Tak pokud tomu na Ukrajině věří, tak ať teda, tak je to jejich konflikt. Ano. Tak my bychom se do toho neměli plíst. Ano. Tady to už jsme opravdu, tady jde o celý svět. Mm-hmm. Já ti řeknu asi takhle. Bojují mezi sebou Slované. A to Západu vyhovuje. Já bych tady viděla takový příměr k tomu, co se stalo Indiánům v Severní Americe. Ty vlastně také bojovali proti sobě. Jo? A bílý muž toho využil. A sebral jim veškerá území a zbytky jsou někde jako turistická atrakce v nějakých rezervacích. Přesně tak. Takže, ale vůbec vzpomeňme si, jak se Američani zachovali k lidem, jak měli lidský otroky. No, to je taky strašně, to je moc zajímavý, ano. A já jsem si vzpomněla na Uršulu Lejnovou, jejíž prarodiče dokonce i tady v tom fungovali. Jo. Nejenom to, že obchodovali s otroky a využívali jejich práce, ale dokonce tam nějaký ten předek vytvořil jakýsi manuál, jak právě zotročovat ty černochy. Takže to jako, to mají zřejmě geneticky tam dané. Ano, a tak by si lidi měli uvědomit, ale odkud jde to zlo? Hmm. A měli by se uvědomit, že teď už to opravdu není sranda. To určitě ne. A já bych ještě se vrátila k tomu právě, jaká je v bankovnictví, jaká je situace. Víme, že v roce 2008 probíhala krize americké banky a důchodové a nějaké ty jejich, ten její sektor se dostal do svízelné situace, tehdy to zachránili. A teď je situace taková v americkém bankovním sektoru, že ztráty amerických bank ohrožují banky,
které jsou již na pokraji masivní krize. Jedná se o dokonalou bouři, která se změní v dominový efekt. Banky ve Spojených státech amerických právě drží přes 500 miliard dolarů v takzvaných nerealizovaných ztrátách. To je více než 7x tolik, kolik měli v roce 2008 před poslední finanční krizí. Centrální banky se naopak snaží diverzifikovat a nakupují velké množství zlata, které se historicky osvědčilo jako pojistka proti krizi a inflaci. Takže, jak vidíme, jsme zase na začátku další krize finanční a protože je to provázané všechno, že Mezinárodní měnový fond a tak dále, tak skutečně nic radostného nás nečeká a ten svět, jak jsem mluvila o 3,5 miliardě, tady je to jasný, že prostě tady se čeká na ten finanční krach. Jo. No tady je to uměle držený. A proto se musí nakupovat, že jo? Proto se musí ta Ukrajina celá skoupit, aby za ty peníze, které si natiskly a nemají žádnou hodnotu, tak aby de facto jsou to korporace, které si tam tímto způsobem si hojí rány. No jistě. No a na to oni nás potřebují, že jo? Oni potřebují prostě, jak jsem říkala, žijí na úkor někoho jiného, žijí na úkor budoucnosti, jo, na úkor našich dětí. Tak takhle potom samozřejmě to vypadá. A naši představitelé, kteří by měli hájit, tak, i tak, jak přísahali, že jo? Každý poslanec, než vlastně ten mandát mu tam nastane, tak musí skládat přísahu. Jo? Než se stane skutečně poslancem, nejenom, že je zvolený, ale musí ještě teda složit tuto přísahu. No tak ta přísaha je o tom, že bude pracovat ve prospěch tady té země. Takže vlastně oni se zpronevěřili své přísaze, ale ono, když se podíváme na našeho prezidenta, tak ten také přísahá všude, kde může. No, ano. Já nevím, jestli jste zaznamenali bývalého prezidenta Miloše Zemana, aby bylo jasno v rozhovoru k vydání jeho knihy, jak se k němu chovali. Ano. To je neuvěřitelný. Tak a teďka trošinku bych odbočila a chtěla jsem se tě zeptat, Katko, ty jsi byla na lávce Novotného, ty jsi byla na akci, kterou pořádal srbské velvyslanectví. Byla to akce ohledně Kosova. Vím, že jsi tam byla pozvaná, že tam byl i náš Jaroslav Doubrava, náš vlastně senátor býval, nebo jak se říká. Tak musela to být určitě jako zajímavá akce. Kdyby si nám něco o tom řekla, protože ukradené Kosovo, to je pořád vlastně taková otevřená rána. Ne všechny státy uznaly Kosovo jako samostatný stát. Je to, říkám, je to taková rána, no, která se asi nikdy nezhojí. Jak ty jsi to tam vnímala? Já jsem to vnímala takhle, začnu jinak. Já bych chtěla senátorovi Doubravovi poděkovat za to, že uspořádal tohle setkání, které je do dnešní doby, bych řekla, že se nás to týká, až moc dotýká. Mm. A promítal se tam film, který mám na svém YouTube. Mluvili tam Olga Milunovič, předsedkyně Sdružení Slovanské Srbsko, ředitel archivu Nebojša Kuzmanovič, ředitel sportovního klubu Červená hvězda Bělehrad Božko Vasiljevič,
a popisovali tam, co se vlastně dělo s těma lidma. A vůbec tu historii, jak šla ty nemoce, jak se vyvíjely. A já jsem potom mluvila se senátorem a děkovala jsem mu. Říkala jsem mu, víš, mě na tom mrzí nejvíc to, že ty lidi si vůbec neuvědomují, že dneska se nás to může týkat jakože nic. Tady se mlčí a vlastně o tom, že co vlastně prohlásil Václav Havel, že šlo vlastně o humanitární bombardování. To je... No tím se proslavil teda negativně skutečně, jako, ale můžu ti říct, že mnoho lidí tomu nevěřilo, že vím, že na Facebooku, že jsem se tam dopisovala s někým, že to není pravda, jo, že to popírají lidé, ale bohužel, nebo prostě řek to, vyplynulo, tak bylo to ano, odporné. Vyšlo to ve článku v italském listu La Repubblica, který vyšel 23. dubna 1999. Havel v tomto textu údajně uvedl: ve věci intervence NATO v Kosovu se domnívám, že je zde jeden faktor, který nikdo nemůže popřít. Nálety bomby nebyly vyprovokovány nějakým konkrétním zájmem. Mají tedy charakter výlučně humanitární. Ve hře tu jsou principy, lidská práva, kterým je přisouzena priorita i vzhledem k suverenitě státu. A to dává legitimitu útoku na Jugoslávskou federaci i bez mandátu na OSN. Rady bezpečnosti. No. Ano. Ano, je to něco strašného. A já se vůbec divím, že vlastně ty Srbové nás mají pořád jako rádi, jo? Že nás za tohle to prostě nenávidí, protože to bylo něco hrozného. Vím, že teda prezident Miloš Zeman, že se omluvil, on tehdy byl předsedou vlády a je docela zajímavé, že náš europoslanec Ivan David byl tehdy, myslím, jeden ze dvou, nebo ze tří, kteří byli proti tomuto bombardování. My jsme byli krátkou dobu členy NATO. S tím vstupem České republiky do NATO byly takové prodlevy tam byly a prostě tehdy tomu to jako bránili některé země. No a pak, když bylo potřeba se vrhnout na to Srbsko, na to Jugoslávii, tak to šlo ráz na ráz, že účel světí prostředky. Tak. Já bych chtěla říct, že hlavním tématem setkání bylo právě rozbití Jugoslávie a ta operace Milosrdný anděl a vlastně ta munice s tím uchuzeným, mě to dneska nějak nemluví, uchuzeným uranem. Takže právě tam měl tady u nás v Česku premiéru ten dokumentální film, který tam byl promítaný, Uran 238, ve kterém autor právník Aleksič vlastně předkládal to svědectví o tom, co se stalo. A tenhle film je vlastně důležitým svědectvím o tom, vlastně, co se opravdu odehrálo předtím a potom. Ano, tam velmi neblahou úlohu sehrála taky Madeleine Albrightová, neboli Krvavá Madla. A která, pamatuju si tehdy, že tam byli zástupci nějací i naši, myslím, že tam byl tehdy, nevím, jestli pan Doubrava, ale pan Foldyna tam byl. To, když ona podepisovala v Luxoru nějaké knížky, tak vlastně tam za ní došli a tak jako říkali, co teda, za čím ona stojí a ona hrubě tehdy tam vyháněla
tak neměla čisté svědomí, ona asi vlastně tam vydělala docela pěkné peníze, tak jak byla dohodnutá s tačím, tak tehdy tam, myslím, ona měla nějaký telekomunikace, a pak, které pak prodala a vydělala teda na tom velké peníze. No to jako co jiného. A paradoxně musím říct, že byli to Srbové, kteří jí zachránili život, protože židovské dítě tehdy de facto se o ní tam starala srbská rodina a ona se tomu národu potom paradoxně takhle odvděčila. Já bych chtěla říct, že vlastně všechny tyto země, o kterých si myslíme, že nás musí nenávidět, tak ku podivu oni mají takový charakter, že nás stále milují, mají nás za své bratry a vědí, že máme mezi sebou takovou nemoc, který se říká nějaká západní horečka, mm-hmm. a že ta jednou prostě přejde, no. No. To doufaj. A proto já ještě jednou bych chtěla poděkovat Jardovi za to, že utužil to naše srbsko-české přátelství. A vůbec přátelství s každou zemí je dobré utužovat. A tohle to je prostě odkaz pro budoucí generace, která je velmi důležitá. Mm-hmm. No, to určitě. Hezky si to řekla. My jsme dělali téhle akci propagaci, protože u nás byl několik dní předtím Milan Zadělák, který tam byl také. Ano, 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 od něj mám ten film. Ano. Takže Milan to dal určitě na ty různé jiné stránky, které já teď vám bohužel nemůžu říct. A já jsem ráda, že takhle hezky vlastně jsme tady vytvořili takovýhle prostor, jo, kdy naši hosté, ale já to říkám, jsou to naši kamarádi, jo, tak kteří takhle vlastně spolupracují. Já musím zmínit teda ten paradox, jak jsem se seznámila s Milanem Zadělákem, a to tak, že já jsem mu viděla na TikToku prostě jeho video, kde on říká, že prostě teď se chystá přijet ten Krymský most, a takže doufá, že ho nebudou odstřelovat. Mm-hmm. A tak já jsem mu napsala zprávu, že bych s ním chtěla udělat rozhovor, protože mě to jako prostě jako strašně zajímalo, že jo. Ano. No a tak my jsme se vlastně jakoby začali psát a říkala jsem mu jako, že to muselo být prostě šílený, jo. A vlastně byla jsem dokonce jakoby online u toho, kdy on mi psal, že teď musí položit telefon, musí se lehnout na zem, nesmí vlastně mít zapnutý telefon, musí mít okna zadělaný. Ano. A jako to je prostě šílenec. Mm-hmm. No on, no to bylo vlastně ještě před tím útokem na Krymský most. A nebo teď nevím, on tam jel tedy několikrát, ale ano, ty bezpečnostní opatření tam byly opravdu jako perfektní, doopravdy oni nenechávali, nechtěli, aby cokoliv jim uniklo mezi prsty, bohužel, jako těch diverzantů, tam je určitě hodně děti, no, on vlastně, nerozeznáš. On tam vlastně jel do té oblasti bojů, že jo? Ano, ano, válečný zpravodaj. Ano, a prostě, když člověk byl online, ale když to online četl vlastně tu situaci, když vám někdo posílá, lítají tady kolem nás drony, tak snad nás nedostanou, tak jako to pak nemáte jako z toho dobrý pocit, že jo? No, to určitě ne. Viděli jsme tam záběry, že tam byli i mrtví, tak je to... No prostě válka, válečný konflikt tam probíhá a bohužel ještě o to je to horší, že je to vlastně bratrský válečný konflikt. Je to hrozný, je to šílený. Tady moje sousedka, ona je Ukrajinka a já už jsem to tady zmiňovala a ona, když něco vypráví, tak u toho pláče, protože říká, to není možný, co se to stalo. Oni jsou fašisti. A nikdo to nevidí, co se to stalo? No, protože tohle všechno jsou hry, takové zpravodajské hry, média v tom sehrávají roli tím, že informují, buď to vůbec o tom informují, anebo v polopravdách, tady vlastně se vůbec nic nedozvíš.
možná jedině, že něco ještě jako unikne tím, že se zveřejnějí přímo zprávy z Ukrajiny, kde se toho vlastně popisuje víc, než co tady u nás se lidé dozvědí. Takže já když se chci třeba dozvědět, co se děje ten den, nebo to, tak ty ukrajinské zprávy, tam se toho dozví. Literatura. No, de facto ano. Jo. Takže takhle, protože oni tam uveřejňují i to, co se napíše na západě o té situace, kde já musím říct, Amerika rozhodně je na tom, co se týká svobody slova, líp než jsme my, i když je fakt, že tam také ta cenzura existuje. Podívejme se tehdy při volbě v roce 2019, volbě prezidenta ve Spojených státech amerických, tak tam omezili přístup na sítě Donaldu Trumpovi a také Alex Jones měl tehdy velké problémy s tím svým kanálem New Fox, tak jako ta cenzura také zafungovala. Je to o tom, že jejich soudnictví, pakliže to vloženě není někde v nějakém, já nevím, New Yorku, který je tak jako demokratický, jo, v uvozovkách, jo, jsou tam samí demokrati, kteří si prosazují to jenom toho svého zástupce, tak ty soudy jsou tam víc objektivní než tady. Tak, jako... tak Trump je teď jako, nevím, kolikanásobným zločincem. No, ale on dostal imunitu, vlastně ten soud mu umožnil to, že byl zbaven těch obvinění a de facto on může bez hrozby toho, že by byl zavřen, tak může vlastně teď tu svoji volební kampaň rozjet. Jo, tam došlo k takovému posunu, proto jsem mluvila, že v té Americe. Tak já si zase říkám, že jako být dneska zločincem, jestli to není jako vyznamenání. No, to máš pravdu. Jako tady u nás spíš budou uveřejňovat něco o zločincích a adorovat je a vlastně demokracii, o svobodě slova. No, tak a co se týká svobody slova, tak potom jenom teda ten správný názor, to ostatní je dezinformace a na to tady máme pana Foltýna teď dalšího vojáka, že jo, tady ano. Budeme mít samý vojáky, samý zelený mozky a když promluví, no tak to je... Já musím říct, že pan Foltýn to je hvězda, ano. To jste vybrali velice správně. No jasně, to je přesně to hadí hnízdo, kam on se hodí. Ne, to jako, ano, oni neustále hledají někoho, kdo by ty dezinformace, já nevím, co dělali ty předtím tak špatně. Pan Vrábel, ale pozor, ne Ladislav Vrábel, ale to byl jiný Vrábel, který prostě také se tak jako velmi osvědčil. František Vrábel, ano. Tak ten z jeho úst, nebo on si objednal tehdy na Telegramu, aby zveřejnili informaci o tom, že byl spáchán atentát na prezidenta, na kandidáta na prezidenta. Já někde ještě tuhle zajímavou informaci mám uloženou, protože to mě tehdy docela tak zarazilo. A uvidíme, jestli to dohledám. Ale to byla dezinformace, to byl fake a byl právě, jak vidíte, když se to hodí, tak klidně se tam použijou prostě tohleto ve prospěch lidí, kteří se jim jako hodí, že jo. No jistě, já jako, nevím. Jako pan Foltýn má jako výborný názor, jako třeba máte právo na svůj názor, ale nemáte právo na svá fakta.
nevím, možná, že to nenajdu, ale byla to tehdy taková docela, jako to problesklo, jo, tady ten fake, a protože se dohledalo, kdo to teda objednal, tak pak média už o tom nepsali, ale tady je prostě možné cokoliv. Takže asi takhle. Ano, tady je možné cokoliv. To je, jak, nevím, jakým to bylo večerníčku, jak to bylo všechno tak nějak všelijak zamotaný. Jo. Tak takhle si připadám. Mm-hmm. Jak? No, ještě je tady taková zajímavá věc, protože to je teďka rok voleb, teď ve Francii, že jo, volby, které vypadají, nebo teda v tom prvním kole těch sněmovních voleb velmi dobře dopadla Marine Le Pen, která získala vlastně jako ta opozice vůči Macronovi, tak získali přes 30 křesel, zatímco Macron v té první volbě získal jenom 2 křesla. A on se teď úplně stáhnul, protože je velmi nepopulární, tak aby náhodou neodrazoval tím svým zjevem a tím, co řekne, aby neodrazoval náhodou své příznivce nebo příznivce té frakce, kde on je, té strany. A takže ten teďka se vytratil. No a během víkendu má být druhé kolo a kokují se pikle, těžké pikle, aby ta frakce Marine Le Pen, aby nezvítězili, aby nedosáhli nadpoloviční množství křesel a aby to neměli tak jednoduché, že aby pořád mohl Macron si tam vládnout, to má na 7 let, takže takováhle situace ve Francii a v Anglii, tam dostali na zadek konzervativci, vyhráli tam labristé a nový, už mají teda nového premiéra, který se jmenuje Claire Starmer. Ujal se již své funkce, setkal se s Charlesem III. A ten ho pověřil sestavením kabinetu. Takže v Anglii se dějí takové věci, nicméně pro nějaký východní konflikt a tak dále v těchto podech zastává stejný názor jako jeho předchůdce Rishi Sunak. Takže asi v té mezinárodní politice se toho moc nezmění. A co se týká Velké Británie, tak ta si vůbec nestojí dobře. Tam třeba lékařská péče je teda na tak šílené úrovni. Tam se čeká na vyšetření. Všechno se tam léčilo antibiotiky a v současné doufám, že ty antibiotika mají pro ty lidi. Jo. Tady u nás je to, co se týká na léku. Zeptám se, v neděli mám pořad s Paulem z Británie, tak se to tady poznamenám a zeptám se, jestli je dostatek léků v Británii. Mm-hmm. A jak je to tam teda s tou, s tím? S tou zdravotní péči je to hodně špatný. On říká, že on nepoužívá doktory, že teda jako je zdravý, ale že když by měl problém, takže ty 2-3 hodiny člověka nechají prostě v čekárně, že to není vůbec žádný problém, jestli tam člověk umře nebo ne na chodbě. Mm-hmm. To je. Ano, tak jako Velká Británie je tady tím docela jako známá, že ta úroveň zdravotnictví, že nic moc. No, ono vůbec, úroveň zdravotnictví po celém světě mi přijde strašně v žalostném stavu. Já bych ještě tady zmínila i našeho posluchače, pana Havránka, který právě měl velké problémy, prodělal covid a navíc on s průduškama dlouhodobě byl nemocen, takže tehdy vím, že psal, že jako ta situace je tam prostě špatná. Špatná a vůbec i pro důchodce je to docela obtížné tam zvládnout teda všechno. Jo? Že
tam jsou takové ty charitativní obědy, které tam dávají, jaká charita tam je, a že tam vždycky jsou fronty lidí, které, že ti lidé čekají na to, že dostanou teplé jídlo. Nicméně u nás to zdravotnictví není o nic lepší. Já jsem se taky setkala s tím a to oznamenám, že to nebylo ani v covidové době. Bylo to daleko předtím, než byl covid. A setkala jsem se s tím, že jsem přijela do nemocnice na podezření z pneumotoraxu. A takže jsem, protože už jsem to prodělala několikrát, tak jsem věděla, jak se mám chovat a všechno to člověk už ví, tak jsem prostě klidně čekala v té čekárně. Ano. A čekala jsem prostě hodinu a čekala jsem hodinu a půl a už jsem toho začínala mít dost, protože ta sestra moc dobře věděla, že jsem jí řekla, že mám podezření na pneumotorax, což je života ohrožující stav. Ano. A nechali mě tam čekat v té čekárně. No, co k tomu dodat? No, to je jako ta úroveň našeho zdravotnictví se taky propadá. Ano. To, jako, já, jednají s lidma jako s kusem hadru, jako, no. A vůbec, když je člověk starší. Ke starým lidem se chovají neúctivě a vůbec si nevědomují, že jednou budou staří taky. Mm-hmm. Ono je to tak vždycky, říkám, je to o lidech. Buď to máš štěstí, anebo to štěstí nemáš, ale já tím, že jsem byla na operaci, tak jsem si prošla určitým procesem a narazila jsem tam na obě dvě kategorie, jak teda skutečně velmi příjemných lidí, kteří ti pomůžou, tak i s takovým nezájmem, že jsem si musela, když jsem potřeba léky pro ně dojít a aby mi je dali rovnou do pusy a tak dále, aby vůbec tam nemusela mi je nosit ty prášky, ta sestra, protože oni tam byli v takové živé debatě a jak si zapomněla, že tam jsou pacienti, takže jsem si říkala, je lepší, když mi ty prášky dá hned teda v té místnosti, v té sesterně, než abych já čekala třeba dvě hodiny nebo zase na to zapomněla. Jo, tak jo, takovéhle situace jsou. A to ještě tam byly ty prášky, ale teďka, když jdeš do lékárny a potřebuješ nějaký lék, který užíváš dlouhodobě, najednou prostě ti řeknou, že ten lék, že je tady velký výpadek a že ani nevědí, kdy ho dostanou. Jo. No, tak ano, zatím tam byly nějaké jiné alternativní léky, takže jsem se ho vzala. Konec konců to také jiného bych asi mohla dělat, když ten lék potřebuji. A říkám si, tak zatím byla alternativa, co když nebude. No. Ano, to u nikoho nezajímá. Nikoho, vůbec. Já jsem takhle scháněla antibiotika pro děti před několika měsíci. Když jsem byla v jedné lékárně, tam mi řekli, nemáme, ani mít nebudeme. V druhé lékárně řekli, nemáme. Tak jsem šla do třetí zastrčené lékárny a tam řekli, máme poslední a už nebudeme mít. Jak je to možné? No, tam je problém jeden, že spousta lidí to prostě tady dopustí, aby to tady takhle pokračovalo pod tou naší vládou, protože si řeknou, no ale tak jako sice nějaká ta cenzura tady je, no ale to jako ten Rakušan nám jako vadí, ale vlastně a Fiala taky, ale vlastně on je to ten akademik, tak než to dát tomu, než třeba uvítat to, že tady měl pořad Vladimír s panem Reichlem, kde velice mluvil pan Reichl státotvorně, že prostě jedná s Tomiem Okamurou a s dalšími těmi stranami, které mají nějakou relevanci, tak tady spousta lidí zase nadávalo, protože vlastně oni tak jako nemají žádný zase nějaký aktuální problém. Jim teda něco vadí, ale to je tak jako asi všechno. A no já si jsem jako toho názoru, že prostě já vím, že to teď nemá jednoduchý, taky ten stát by se měl k těm doktorům
jakoby postavit a určit nějaké podmínky, ale ten člověk, pokud dělá tohle povolání, tak je to, měl by to dělat, protože je to jeho poslání. Jasně. A ne, že ty lidi nenávidí, jenom protože ho zbudí ve 3 ráno, protože přijdou na pohotovost. To je další věc, jo. Ale to je zase ta výchova a výchova i toho systému, který to vlastně propaguje, buď arrogantní, buď sebevědomý, vždyť si dobře, osobnost, ale... jo. Ale tak jdu studovat na lékaře, protože chci ano. pomáhat lidem. Takhle by to chci mělo je být. Uzdravovat. Hmm. A dneska vidíme, jak se chovají k lidem, jak se chovají k postiženým lidem. Hmm. Postiženým je brána invalidka, nebo jim není přiznaný důchod a tamhle mají plný invalidní důchod, ani ho třeba nepotřebují. Ne. Je to tak, když si to někdo umí, ta skupina prostě vyřídit, nebo teda jsou takzvaně ve fóru, no tak dostanou všechno, včetně teda těch různých genderů, který si taky myslí, že když se změnějí na něco jiného, že budou prostě, že chlap bude ženská, ženská bude chlap a zaplatí prostě... se... Tenhle stát potřebuje změnu. Ano. Změnu a úplně ve všem. To rozhodně. A vím si, že když se dělal rozpočet na tady ten rok, co se týkalo zdravotnictví, tak tady na to upozorňoval Tomio Okamura SPD, že tady chybí 14 miliard sebrali zdravotnictví. Takže krátili o 14 miliard a to samozřejmě je vidět. Jo? Je to v tom personálu, který tam je, jeho málo, lékařů, kteří nejsou, o tom jsme se už také bavili. Chybí tady peníze. Peníze jsou, ale na něco jiného. Zajímavé je, že je rozpočet přes 3 biliony korun, jestli se nepletu, a oni tady vyřvávají, že 450 miliard jde na důchody a nějaké prostě tyhle ty dávky. A dobře, tak bychom to teda zrušili. A na co by šlo těch 450 miliard? To bychom jako poslali našim přátelům tam někde, kde se válčí. A... No, taky by to chtělo, ale ty vzdělaný doktory. To je další jo? věc. No, ale na ty zase nebudou peníze, protože musíme zachraňovat někoho jiného v zahraničí. No, přesně tak. Takže jako je to vždycky o lidech a o penězích a také o tom, že by tady měla být nějaká zodpovědnost. Ano, ale pořád existují a jsou mezi námi doktoři, kteří jsou skvělí, kteří jsou i naši přátelé a kterým děkujem za to, že dělají práci, jakou dělají. Určitě, jako ano, když něco zachrání vás, jo. Ale víš co, ta prevence a tak dále, to tady si na něco hrajou. Ministerstvo zdravotnictví v čele s Pávkem, prostě to je katastrofa. Jeho je sliby, že všechno bude, to absolutně nestačí. Není to promyšlené. Je to, že lidi dneska nikoho nezajímají. Až začnou zajímat ty lidi, budou na prvním místě, tak jak mají být, tak potom to bude o ničem jiném. Tak, dneska ty lidi nikoho nezajímají. My musíme končit. Bohužel musíme končit. Předáváme vysílání dalšímu studiu. Doufám, že se vám naše vysílání líbilo. Katko, já tobě děkuju moc krát za pěkný Díky. Pořad. Martine, tobě také, vážení posluchači. A někdy zase brzy příště. Naslyšenou. Naslyšenou.